60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 260. Při téhle tý rychlosti by na tomhle letišti normálně odstartoval Boeing 737. My ale lítat asi chtít nebudeme. Nám stačí, že jsme takhle bezpečně zastavili, i když mohli jsme jet klidně o 50 km rychleji. Tohle auto dovede skoro 310. BMW Alpina B5 Biturbo. Dáme si trochu povinné četby. Německo, rok 1965, autor Burkhard Bevensiepen. Co podstatného napsal? No, ani tak nenapsal, jako založil značku Alpine. Ze začátku tak jen drobně tunil bavoráky, co viděl na ulici, jenže už v roce 1978 postavil svoje první autorský auto a dneska je Alpina braná jako samostatná automobilová značka, která ročně produkuje 1000 aut. V jednom z nich sedíme. Alpina je sice samostatná značka, její vozy se ale vyrábějí tam, kde vznikají běžná sériová BMW. Alpina pouze do výrobního procesu dodává svoje komponenty. V daném případě motor, díly podvozku, optipaket karoserie a tak dále a tak dále. Nejlépe je ta dualita BMW Alpina poznatelná na tomhle místě. Koukněte. Tady je původní VIN-kód od BMW, který je přeškrtnutý a nad ním si vyrazila svůj VIN-kód Alpina. To je dobré vědět, že to takhle vypadá, abyste to po případě mohli vysvětlit nějaké méně inteligentní policejní hlídce, anebo kdybyste náhodou Alpinu kupovali, abyste si snad nemysleli, že vám někdo chce vnutit kradený vůz. V interiéru jde o maličkosti. Kůže sedadel, jiné budíky, přesto i maličkosti hrají velkou roli. Nám však půjde hlavně o motor. Vážení posluchači, nyní se zaposlouchejte do bouřlivých tónů symfonie Alpina B5 německých mistrů. Běžte si to dát stereo, chlapci! To je nástroj, to je pošušňáníčko, původně osmiválec V8 z modelu 550i. Alpina tam ale dala mnohem větší turba, jiný mezichladiče stlačenýho vzduchu, vyřešila kompletně jinak chlazení motoru a jsou tam jiný odolnější písty vevnitř. Výsledek 507 koní, točivý moment na maximum 700 Nm, to je víc, než měla předchozí M5. Navíc to byl desetiválec, tohle to je osmiválec. Takže doufám, že už chápete, jak je možné, že jsme před chvílí nabrali vzletovou rychlost. Ečko Mercedes 63 AMG má vyšší výkon o 50 koní, ale taky vyšší cenu o 330 tisíc. Alpina B5 je naopak dražší a výkonnější než Jaguar XFR, a to zhruba o 80 tisícovek. Nádherný, sexy auto. Někoho ale možná napadne, proč se Alpina soustředí jenom na modely řady 3, 5 a 7. Jak to, že nedělá X3, X6 nebo X5? Odpověď je jednoduchá. Modely X vyrábí BMW v Americe a pro Alpinu by bylo logisticky relativně složité distribuovat tam všechny díly, zasahovat do výrobního taktu automobilky, a proto se i do budoucna pravděpodobně bude soustředit pouze na modely BMW vyráběné v Evropě. Takže kdyby vám náhodou někdo jako zaručeně nabízel Alpinu X6, tak ho
s ní, víte co, vyražte! Nejen na uzavřené dráze, i na běžné silnici zážitek, který zlatem nevyvážíte. Neskutečně dobré. BMW Alpina B5 Biturbo 102. Doposud bylo vyrobeno pouze 102 vozů pro celý svět. V České republice dle mých informací jezdí tyto vozy jen dva. Říkám to proto, že různý Nissany GTR, Ferrari, Lamborghini, Astony Martinu nás můžu přehazovat vidlem, a tohle ne. Dva kusy v České republice. V jednom sedím já. Zeptejte se mě, jak se cítím. Výjimečně. Tím, že se Alpiny dělají v podstatě na výrobní lince BMW, spíš spadají do kategorie tuningových vozů, jako jsou AMGčka, který se stejně podobně dělají na lince u Mercedesu. Není to taková výjimečnost, jako je třeba Brabus. Jenže ono tohleto spojení má i svoje výhody. V podstatě s Alpinou, kterou si koupíte, můžete na ty základní technické kontroly a servis jezdit do kterýhokoliv showroomu BMW, který po cestě potkáte. Se normálně jenom blbě tlemím, když jedu v tom autě. To auto je výborný. Na mě dokonce musím říct, že přemotorovaný, ten výkon v tom zrychlení je prostě dravej, je agresivní. Opravdu je potřeba se dávat velký pozor na to, jak s tím autem člověk jezdí. Ovšem, tady hrozivý pohled je na palivoměr. Není to tak dávno, řekl bych, tak hodinečka zpátky, co jsem tam dal tak za 1500 korun naturálek 98 a mám dojezd jenom 60 kilometrů. Kalousek by ze mě měl radost. To budu úžasný daňový poplatník. Mně to vychází, že jsem teď za tu hodinu zaplatil státu 700. Kdyby nás bylo víc, to by bylo rozpočet. Osobně, kdybych si šel pro Alpinu, tak já bych si šel právě pro B5-ku. Ne proto, že by byla B3-ka se svýma 400 koněma na mě málo, nebo že by byla menší, nebo naopak. Sedmička se mi zdála velká. Já bych se pro B5-ku rozhodl hlavně kvůli ale opravdu špičkovýmu 8-stupňovýmu automatu, který dává neuvěřitelnou dimenzi té B5-ce v kombinaci s tímhle motorem. Opravdu to je neuvěřitelně krásný zážitek. Ta rychlost toho řazení je špičková. Miluju tohle převodovku a motor. B5-ka stojí zhruba o 500 tisíc korun víc než BMW 550i s tím stejným motorem, jenomže samozřejmě sériovým, neupraveným, který má výkon 407 koní. A já si myslím, že těch 500 000 stojí za to. I když avizované sériové BMW M5 nové generace bude lámat rekordy, v Alpině B5 máte jeho dokonalý předobraz. Tradice M taky zaujme víc řidičů a tím pádem Alpině zůstane víc individuální šťávy a exkluzivity. A o to přece u tuningu jde.